No, víte, i já mám svý problémy, že jo? Co, nevypilte se o to, ta všecké moje žena tohleto, no, co to děláte? No, mám svý problémy, ty, víte, mám kluka je ve vývinu, jak se říká, v pubertě, že jo, tak to s ním mlátí, no, jinak je chytrý, to víte, je po mně, že jo. No, má teďka děvče, tak je z toho celý Janek, že jo? Jo. No, o vás se říká, že jste dobrý psycholog, jo? Tak jsem si říkal, že by se jako na něj mohl mrknout. Tam někde klackuje za jevištěm. Luďo! Luďo! Dobrý den. Nazdav, Uďo. No, nazdav. No, nazdav. Tak podívej, Uďo, jsem tvůj co? Přítel. A jako příteli se musíš svěřit. Víš, co všechny tvoje problémy, k tobě tě tlápí, které máš, tak prostě úplně na nic nemysli, jenom skutečně, co tě tlápí. Problémů, jak se Uďo, problémů, jak se díváš, máš skutečně dost. Ale to je naprosto normální, Uďo, to je naprosto normální. No. Uďo, tak len s tím, co tě tvápí, čekám. Dobře, bude lepší zločno, když to nebudete slyšet, co budu říkat vašemu Uďovi. Vlasy na auška si vem, tehdy to občas sluchátka, ale vidím, že problémy nemáte, slečno. No, Uďo, tak podívej, ještě jednou, jsem tvůj co přítel. A jako přítel musíš důvěřovat, podívej se, svěřit se se všemi problémy, které tě tlápí, které máš. Podívej se, Uďo, no tak, vidím, že jich máš dost, tak ho. No, tak, Uďo, klid, klid, naprosto se uvolni, podívej se. Vím, že jsi byl včela na diskotéce, tak mi pověz, klidně, neboj se, tak mi pověz, kdo pak asi na té diskotéce Uďo. Kdo pak asi na té diskotéce byl, Uďo? Tak byla tam Iveta, já, Pavel, Petr. Čili celá parta. Ne, celá parta ne, chyběl Zdeněk, Milo, dobře. Evžen. Dobře. Čili necelá celá parta, jestli jsem tady dobře rozuměl, Uďo. Ano, dobře. Čili tam teda byla Iveta, Milek, Petr, Stáňa, Miloš. Ale Miloš odešel s Věrou. Dobře, to je normální, to je naprosto normální, Uďo. Čili ještě jednou, čili byla tam teda Iveta, Petr, Milek, Miloš s Věrou. Tedy... Ale Věra odešla s Miloše. Promiň, máš pravdu. Uďo, promiň, máš pravdu, ještě, promiň. Čili, to je naprosto normální, že teď Miloš odešel s Věrou. Čili ještě jednou teda, kdo tam teda byl tam Milek, Iveta, počkej, Milek, to je naprosto normální. Milek, Iveta, Šimona... Ale, počkej, ale, pak přišla Eva s Rourou. Eva s Rourou, tak počkej. A Roura. No to už si musím Uďo teda napsat. Tak počkej, to znamená ještě jednou, Uďo, klid, neboj se, ničeho se nebo velmi pěkná rytmus má, slečna, velmi pěkná rytmus, ano, ta problémy nemá, Uďo. Za to ty jich máš dost. No tak, ještě jednou. Tak kdo tam teda byl? Iveta, Majka, Petr, Milek. Stáňa tedy. Stáňa tam byla. Stáňa tam nebyla. Dobře, či Stáňa tam nebyla, ale to je naprosto normální. Ještě jednou, že já... Tak kdo tam teda byl? A Uďo, a teď od začátku, a řekni, a autikuju, velmi autikuju, jo? Iveta, no. Roura, Milan, Věra, Věla. Dušan. Dušan tam nebyl? Byl. Nebyl. Byl tam. Ale tady nebyl. A tam byl. No dobře, ale klid. Jsem tvůj co přítel. No. A jako přítel musíš důvěřovat. Podívej se, tak ještě jednou, kdo tam teda byl? Na respektu psycho 15. Odešel 17. Tu jeden přichál. Uďo, to není normální. Máš pěkně děvče. To také není normální. No, musíš se vybývat své partnerky. To byste byli nevyrovnaný, velice nevyrovnaný pár, Uďo. Velice nevyrovnaný pár byste byli. No vidíš, ani to pořádně nestojí ty vlasy, jak by měli. No, musíš se najít děvče na úrovni, Uďo. No tak. No nějaké děvče si musíš najít. Já mám Ivetu. Nemáš. Uďo, nemáš. Nemáš. Ivetko je lepší, když to bude Daniel slyšet. To teď povím vám, Ivetko, podívejte se. Vy jste šikovné děvče, vy nemáte problémy, vy jste děvče na úrovni, já jsem bezproblémové, víte co? Já vás pozvu na diskotéku, bude tam Milek, Petr, Stáňa, Dušan, Majka, Iveta, Kavel, tam bude... Uďa? B. Jako já za mleda, vidíš.